Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. V roce 1916 zemřel po 68 letech vlády císař František Josef I. Na trůn nastoupil jeho prasynovec Karel I. Válku co nejdřív skončím. Mým národům dám autonomii a nechám se korunovat českým králem. Karel to zřejmě myslel dobře, ale bylo už pozdě. V roce 1918 válka skončila vítězstvím dohody. A z vůle vítězů bylo Rakousko-Uhersko rozděleno na několik nových malých států. 28. října se tak zrodila samostatná Československá republika. Sláva! Ať je Československo! Pravda vítězí. 14. listopadu byl prezidentem zvolen T.G. Masaryk, politik, jenž měl na zrodu samostatného státu největší zásluhu. A tady jsou Masarykovi nejbližší spolupracovníci z exilu Eduard Beneš a Milan Rastislav Štefánik. A z domova Karel Kramář a Alois Raší. Je domov můj, nad Tatrou se blízka hromy divobiju. Přijali jsme novou hymnu i novou vlajku, novou měnou se stala koruna. Brzy vešla v platnost i nová ústava. Základem byla dělba moci na zákonodárnou, tedy parlament, který přijímal zákony, výkonnou, tedy vládu, která za své vládnutí byla odpovědná parlamentu, a moc soudní, ta nezávisle rozhodovala. Tak tohle jsou ty známé tři pilíře demokracie. Samozřejmostí bylo volební právo, a to i pro ženy. Právo na stávku, svoboda náboženského vyznání a svoboda slova. Tu zajišťoval svobodný tisk, někdy nazývaný hlídací pes demokracie. Zdálo by se, že se z nové republiky všichni jen radovali, ale bohužel nebylo tomu tak. Idea Československa stála totiž na tom, že Češi a Slováci jsou jeden národ. Ostatní jsou jen národnostní menšiny. Tak si Československo hned při svém vzniku zabudovalo do svých základů časovanou bombu. Ostatně stejně jako tehdy celá Evropa.